Já jsem nad tím teďkom přemýšlel, jako, co budu dělat. Jako, dřív jsem si říkal, jo, tak to je takový nějaký zaměstnání, který jako... Ale ty, když vidíš, jak vyhazují ty lidi, ty tam pracují a celý život mysleli si, že to mají v pohodě a celou továrnu vyhodí, tak já si myslím, že jako, jsem na tom zase nějak špatně. Jakože to vlastně je takový povolání, který jako asi bude fungovat furt jako do nějakého věku, jako já nevím, dokud můžeš chodit, dokud tě to baví jako, a slyšíš, tak to jde furt. Je to určitě trošičku míň, ale jako hraju furt. Nehraju 4x týdně a hraju 2x týdně. No, taky už jako tolik nekalím, jako, už to nejsou, jako že bych vyšel v pátek a vrátil jsem se v pondělí, jo. Ale taky to umím ještě pořád. Asi 3 mám jistý. 3 mám jistý. Creamfields, ještě něco a snad i Mácháč. Já teda jako jsem v poslední době neslyšel nikoho, jako kdo by mě zaujmul, jako, že by hrál nějak zvláštně. Jo. Všichni hrajou skoro to samé dohromady, jako furt dokola. Všichni nadávají, ty, co vydávají, jako ještě furt vinily, tak už jako docela dost jako odstupují, že to dělají fakt opravdu jenom už, aby mohli nějakým ten DJům to rozdat, aby se to hrálo, ale veškerý trh jde přes digitalizaci. Hraju z CDček, no. Ne, já prostě nemám rád čumět do toho monitoru, když hraju, jako. Mě to potom už jako úplně bzučí mi v hlavě a čumím do monitoru a nevšímám si, co se děje okolo, jako mě to bralo jako energii. Já jsem z toho hrál jako z desek, že já jsem používal Final Scratch, takže jsem jako přešel jako na digitální muziku, ale pak za druhý byly s tím problémy, že to skákalo, jako, kdyby to bylo vyladěné v každém klubu a měl bych to zázemí, že to tam jenom píchneš a fungovalo by to, tak bych asi možná z toho laptopu jako z gramofonu hrál. Jenže pak byly problémy, hlučelo to, bručelo to, fakt jehly špatný, takže to nebralo, takže si musel mít svoje jehly, pak byly blbý gramofony a už ještě potom vozit gramofony. Víš co, je to moc komplikovaný, takže jsem si řekl, jako kašlu na to a všude mají dobrý CDčka už teď. Opravdu všude mají dobrý CDčka a vlastně hraje se na tom stejně jako z gramofonu. Jo, mícháš stejně, vlastně úplně dělám stejné věci jako na gramofonu, akorát, že do toho strkám stříbrnou placku. No. To je ta nová. Takže z tebe nakonec bude elektrikář ty jako z nás? Vlastně to bude, vydá se to u toho labelu a si to dají na Beatport, ty mají smlouvu dohromady a já nevím nic, mohl jsem udělat reklamu. Bude to rozdělení, budeš si moc koupit jenom jednu písničku, nebudeš tam se koupit celý album. Já bych nejradši hrál desky, jako opravdu, nejradši bych hrál desky, ale ty desky, které já mám, tak jako ty už, jako, ty hraju občas v radosti, jednou za měsíc, ale nevím, no. Nejsou, prostě už nejsou desky, no. Málo se toho vydává, no. Musíš být jako asi, samozřejmě, když jsi na úrovni nějakého světového top DJ, tak ti furt ještě i desky chodí, jo. Že máš na nějaký výběr, to určitě ty DJové má, jako, že si vyselektujou, ale už to není to, co to bývalo. Jak se to jmenuje, ty vole? Ježiši Kriste. Jezero Mácháč, na Mácháči.
Tam asi budu hrát ráno, já nevím, ještě jako mi nevolali, ale skoro s tím počítám, jako hraju každý rok ráno, ne. A tak já hraju někdy 2 hodiny, někdy 3 hodiny, někdy 1,5 hodiny, jak po nich chtějí skoro, no. Čau, tak v bedně a měli byste začít aspoň chodit do těch klubů, ne jo? Ahoj, Michal.